Dneska na vaření ukážu, jak se robí třísky na zatop. Byly vás povodně? Byly, no. Také třísky já robím na ohništi. Jak to souvisí s povodněma? Na zatop. Jo, tak. Rozumíš, jo? Máš zatop a zatop. Si musíš vybírat, jestli chceš zatopit, anebo zatopit. Bo těma třískama zrobíš stejný zatop, jak když jsi v zatoru. No a jdu, čus. Láž mu mám, kurva. Rozsekni to. Mám to piče rozšípat? Normálně to rozsekni. Ne, ne. To by se mrdlo, jak ty. No nic, já rozsekám tuto dřevo, co tu je. Moje. Ale to je krátké. Zima, zima, dvěřma. Zima. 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 Zima na dvěř, no až jak říkám. Tak to naštíknu, jak to mám všechno řadně připravené. A mrdnu i do toho bojlera.